Krásný den vám přeji z Popovek u Brna. Rád bych vám zde nabídl ke koupi rodinný dům o dispozici 4+KK se zahradou a s touto úžasnou pergolou. Pojďte se podívat. Tento dvoupatrový dům s užitnou plochou 98 metrů čtverečních nabízí prostorné a komfortní bydlení pro celou rodinu. Jeho moderní design a kvalitní vybavení zaručují maximální pohodlí, navíc s možností půdní vestavby. Interiérové dveře byly vyměněny v roce 2022. V domě najdete úplně nové podlahy z kvalitního rigidního vinilu, které jsou nejen esteticky přitažlivé, ale také snadno udržovatelné a odolné vůči opotřebení. Kuchyně je vybavena novými vestavními spotřebiči Gorenje Simplicity, které splňují nejvyšší standardy kvality a designu. K domu náleží také malebná zahrada o rozloze 147 metrů čtverečních s bazénem, která nabízí prostor pro relaxaci a odpočinek. Dále pak elegantní a funkční bioklimatická pergola, která vám umožní užívat si venkovních prostor i za každého počasí. K nemovitosti patří také dvě parkovací stání. Tento dům v Popovkách u Brna je ideální volbou pro ty, kteří hledají moderní a komfortní bydlení v klidné lokalitě s vynikající dostupností do Brna. Už se tady vidíte? Pro více informací mě neváhejte kontaktovat a domluvit si termín prohlídky. Miroslav Klepáček, Remax Deluxe Brno.